Borec, který se stává novým bojovníkem OKTAGONu. Po trojročné prestávke. Diamantový šávo je zpět. Je mi jedno, s kým sa stretnem, ale s Robom Pukáčom by to bola poriadna vlastenica. Ja by som sa stretol aj s Wittnerom, ale len z toho dôvodu, aby ľudia nemali pochybnosti. Tak finále projektu Y a do něj jako první nastupuje Ivy Hašková. Projekt, který splnil úplně to, co jsme od něj čekali. Za Hot Peppers Prague dokonce si vybralo dvakrát Hot Peppers do svého týmu. Nastupuje tahle ta dívka, která se chtěla poprat se svými démony doslova do písmene a dokázala to, co nedokáže většina z nás, prostě nastoupit profesionálnímu zápasu MMA, postavit se té neskutečné dřině odříkání, změnit svůj život a postavit se také našemu, řekněme, úsudku, protože to je v dnešní době strašně krutá věc. Těch hejtů, té lásky, té především nenávistí, kterou dostaneš na sociálních sítích. Není to jejich celoživotní touha, není to profesionální bojovník, ani ona, ani Eva. A přesto přeze všechno to zvládli obě dvě více než setky a dnes pravděpodobně naposledy ve svém životě obě dvě nastupují. Uvidíme, třeba budou chtít nějakým způsobem pokračovat, obě dvě od nás dostanou bez pochyby vždycky nějakou podporu, protože to jsou děvčata, které s námi skřížily svůj život a už to tak navždy zůstane. A ať už ten zápas dopadne jakkoliv, tak před oběma musím hluboce smeknout a říct, že jsme se zase i díky těmto dvěma dívkám mnohé naučili. Zaujímavosťou tohto celého projektu v podstate sa tak vyvrhlo je to, že obe postupili cez tú istú superku do finále v podstate. Což je taky zajímavost, jinak se vlastně ani jsme se k tomu nedostali, ale jedna z dívek, která byla v té finálové čtveřici vlastně otěhotněla, to byl ve finále ten důvod, proč nenastoupila k tomu semifinále. To všechno přináší zkrátka ženský život a ženy jsou velké téma posledních let. A tyhle ty dvě děvčata, stále si tvrdím říct, víc než ženy, rozhodně mohou být na sebe pyšné. Väčšinou vieme vychádzať z nejakých zápasov, z nejakých štatistík, z nejakých predošlých zápasov. Tu nám môžeme vychádzať z toho, že obe mali zatiaľ jeden zápas, bol s tou istou superkou. Ivy Hašková ju dokázala knockoutovať, naozaj pekným knockoutom. Áno. A jej superka, no, povedzme to takto, no. Ustála ten zápas, zinkasovala množstvo úderov. Od Kundosaki mala hlavu, aké by vytiahla zo včelieho úla, ale nakoniec bola zvihnutá jej ruka, možno takým väčším chcením. A ja som zvedavý, ako vystrelí zápas medzi týmito dvoma superkami. Každopádne vieme, že táto slečna má teda poriadnu bradu a hlavu. Je bez pochyby umínená, je to s ní těžké, známe se dlouhé roky a přesto přeze všechno nás několikrát vypekla, nechtěla natáčet, nebrala nám telefony, ale i tak klobouk dolů před Evou Borodáčovou. Trošku jsem se dnes obával, že tady bude její maminka, naštěstí tady není, protože tam je hodně nemá ráda, napala nerudu za tenhle projekt. Ale Eva, ať už se na ní díváte jakkoliv, tak je prostě svá. A zase a znovu jde tou uličkou, dokázala navážit, poprala se s tou přípravou a klobouk dolů opravdu ještě jednou. Je to něco nesmírně těžkého, co zažijí obě dvě ještě jednou. Eva si udělá rozhodcovský kurz, jezdí po turnajích. MMA se pro ní stalo životní láskou, troufám si říci. Ať už kvůli Machovi nebo čemukoliv jinému, to je úplně jedno. Mach tady jako její trenér a Tomáš Bolo, které uvidíme po Ostravě na turnaji OKTAGON 16 s Vaškem Mikuláškem. Souboj, který má hodně emocí. Ti dva se měli dřív rádi a dnes se, nechci říct, nenávidí, ale je to blízko tomu. Já jsem to na tom,
potenciál bude zápasom večera, pretože obdivujeme veľmi atraktívny štýl, sú to dvaja tvrdiaci. No a ostravské publikum to vie vždy vyburcovať na maximum, takže uvidíme, máme sa na čo tešiť. Cenář je možná jasný, ale u těch dívek opravdu nikdo neví, protože nejsou vyzápasené, ale měli bychom předpokládat, teoreticky, že Eva to bude chtít jít na zem a naopak Ivy, tam má prostě boxerského trenéra Luboše Šudu, člověka, který se taky k tomu tak nějak přichomíkl a nakonec se stal hlavním trenérem Ivy a ten ji naučil fantastickou přední zadní. Každopádně to tu bude potřebovat, bude to moc ukázat. Borodáčová v svojom prvom zápase ukázala to, že stále ide dopredu, bez ohľadu na to, že inkasuje. Tu vidíme Jašková 19 rokov, Eva Borodáčová 30 rokov. Obe jeden zápas, jedno víťazstvo. Eva Borodáčová po tvrdom trojkolovom boji Ivy Hašková dokázala knockoutovať svoju superku. Má výškovú prevahu, zreteľnú a uvidíme, ako sa to preniesie do tohto zápasu. Či to využije vo svoj prospech, alebo nie. A pánové, speciální moment dnešního večera je před námi finále projektu Y. Tři kola po pěti minutách bantamové váze. Vaším rozhodčím bude Pavel Touš. Ještě předtím, než představím obě děvčata, dovolte mi říct, že ať už ten zápas dopadne jakoliv, tak bych chtěl oběma poblahořát, protože udělali něco, co udělá jen málo lidí z nás ve svém životě. Ušli tu extra míli navíc. Vystavili se všem svým strachům, démonům, přihlásili se do neuvěřitelné soutěže a dnes nastupují ke svému druhému a pravděpodobně poslednímu profesionálnímu zápasu. A zaslouží si od nás, od všech, pouze úctu a uznání a nikoli v porovnávání s profesionálními zápasníky. Oni dvě žijí své normální životy, chodí do práce, do školy a dnes večer tady podruhé nastoupí do něčeho, k čemu se dobrovolně upsali, aby čelili svým strachům, démonům a také vašemu posuzování. Dámy a pánové, finále projektu Y. Pojďme si představit obě ženy. Nejprve Modrý roh. 19 let, 180 cm, 60,5 kg na váze. Pitbull tým Kralupy pod trenérem Lubošem Šudou. Má na svém kontě jeden zápas a v něm jedno KO vítězství. Za Česko a Hot Peppers tým v modrém rohu. Ivy Charlotte Hašková! Červený roh, 30 let. 169 cm, 61,5 kg, Wolfpride Gym a Monster Gym pod trenérem Tomášem Bolem a Machem Muradovem. Jeden zápas, jedno vítězství. Za Slovensko v červeném rohu Eva Borodáčová. Takže slečny, tři kola po pěti minutách. Pravidla, to jsme si řekli, taky dodržujte. Chci vidět čistý aktivní zápas. Pozdravte se, jdem na to. Jdeme na to, tři kola po pěti minutách. Říkali jsme si, že se to v projektu Y nikdy nemůže stát a hned ten první zápas skončil až po 15 minutách na body. A Kateřina Klinderová Kundosaki, která dnes stala naší moderátorkou, teď sleduje. Velmi blízko klesá, tvrdá pravá od Ivy. Přebíjená v postoji. Wow, tvrdý rámky a další pravá. Tak, Eva nedělá dobře, že zůstává v postoji, ale ukazuje to, co ty si říkal, že má tvrdou bradu. Ivy se hodně bála té váhy, až vlastně zhubla o kilo a čtvrt víc, než musela. A holky se do toho pustily tak, jak je to ženám blízké. Ono, Pálo mi říkal, že ten stand-down byl tak včera vyhypovaný, tak
třaskavý, tak jí skřivý, že ho nechalo trošku díl, než je běžné, protože tam neprobíhala rozhodně láska oběma děvčaty. Tvrdé koleno, ještě jedno. Eva poměrně překvapivě zůstává v postoji s Ivy. A zatím se mi zdá, že Ivy chce to vítězství o trošičku víc, že tam vlítla nesmírně agresivně. Horovacová se tam snaží ustrhnout na zem nějaký podrazené nohy, ale zatím to nevychádza. Vede Ivy napletivo, uvidíme. A ta ju šikovně pretočila. Ivy nebylo dostat, nebylo jednoduché dostat k tréninku, Bošuda si užil své. Ona se zamilovala v průběhu, našla si chlapce, začala jezdit ven, užívat si té samozřejmě mladé lásky. Zatímco Eva Brodáčová klidně jela s Machem do Ankosu, do polského týmu, kde zažívala tvrdou přípravu. Pokus o takedown z druhé strany, ale to by se Ivy mohlo nevyplatit, protože Eva tam je v pozici, kdy by mohla přetočit. Tak práce na platiu, teď očekám nějaké koleno, až si na něj Ivy vzpomene. V tom svém zápase s Kundosaki Ivy první kolo jasně prohrála a pak ve druhém dokázala zasadit ten druhý úder. Dnes už jsme viděli jeden dobrý zadní. No a tady pravá je nebezpečná, ne že ne. Tak tohle byla krásná kombinace a Eva opět ukazuje, že je neskutečný držák a tvrdé údery. A stále dopředu, bez ohledu na to, kolik inkasuje. Ale taky rozdává, teď chytá i Ivy. Tvrdá pravá. Tak, tyhle holky mají srdce. Můžeš si říkat, co chceš, ale tyhle holky mají velké srdce. Tak tu to bude asi skvěl už obvolí. Která byla další. Další razítko, Eva je otřesená. Stále ještě 90 vteřin. Eva tam stojí a vesluje rukama dopředu. Tak to je neskutečné. Řekla víceméně svým pohybem o konec a Ivy Hašková vítězí po druhé ve svém životě KO. A já nevím, jestli náhodou nenabídneme smlouvu, protože tahle holka je prostě neuvěřitelná. Neuvěřitelná. Ale co zase inkasovala Eva, to bylo neskutečné. Tady se na to můžeme ještě jednou podívat. Tvrdé pravé a teď už to Evě přestalo chutnat. Cítila, že už to prostě nejde dál. Každopádně Ivy Hašková je knockouterka. To teda, kamaráde. Tak viděli jsme parádu prestrelku dvoch absolutních amatériek, ale myslím si, že predviedli zápas, ktorý sa divákom musel páčiť. A Ivy Hašková oslavuje svoje druhé víťazstvo a druhé víťazstvo po knockoute.
Dámy a pánové, v čase 3 minuty 46 vteřin prvního kola se vítězkou projektu Y stává Ivy Charlotte Dašková. Tak děvčata, gratulace samozřejmě oběma. Rozhovor, jestli bude Eva chtít, tak uděláme s oběma. Ale nejprve tedy gratulace tobě. Já musím říct, že jsi mi vehnala slzy do očí. Jak to máš ty teďkom? Můžu popadnout dech, jenom počkej. Já tomu nedokážu uvěřit. Prošla jsem si hodně zajímavou cestu a já vážně nevím, co vám mám to říct. Prostě drželi jsme všichni, co tady jsou se mnou, i ty, co tady nemohli přijet dneska. A vy, jako fanoušci, co jste tady nám prokázali, ne mě, ale tady Evě, Kateřině, Petře, tak to je úžasný. A jako sledovat takhle holky, které to nikdy předtím nedělali, a věřit jim, to je vážně motivace, protože když prostě přijdete jako domů unavený a všecko, a nebo přijde tohle, tak to je neskutečný. Nebyl to vůbec jednoduchý zápas, já ti pak ještě dám prostor, nebo nic. Nebyl to vůbec jednoduchý zápas. Ty zdávala údery, ale Eva taky, tak byla si otřesená někdy v tom zápase, že to byl úplně nový pocit teoreticky pro tebe? Já se přiznám, že když tady Eva běžela a dali jsme si pěstičky, tak jsem si říkal, tak to bude dobrý. Dáme pěknou, tak ví to, když si dáš s někým ruku, tak víš hnedka podle potřesu ruky, jaký to je. Teď jsem věděla, že to nebude jednoduchý a... Eva, lidi, já vám fakt říkám, kdybyste jí mlátili sebe víc, tak ona drží. Je fakt bojovnice. Bez pochyby je. Já jsem Attila V, který sedí ve druhé řadě a já jsem ti říkal, skoč si na to břevno, protože to už možná v životě nezažiješ. A v tu chvíli jsem se díval na Attilu a smál se, podle mě mu běžela v hlavě ta vzpomínka na O2 Arenu. Smál se od ducha kuchu, tak jak to umí jenom on. Tak jaký to je pocit vyskočit na to břevno? Vážně neskutečný. Děkuji, že jsi mi to připomenul, protože teďka fakt mám myšlenky úplně všude možně. Děkuji, je to fakt jedinečný zážitek, celý tenhle projekt. Já děkuji ještě jednou tobě. Jak říkám, možná ti dokonce nabídneme smlouvu, protože ty jsi úplně magor v té kleci a to je něco, co my potřebujeme. V každém případě teď je ještě prostor pro to nějakou tvoji závěrečnou řeč, jako vítězka projektu Y, máš tu možnost, aby jsi ještě řekla, co vlastně chceš. Já tady mám maminku a naprosto bych jí chtěla za všechno poděkovat za to, co ona si prošla. Ona od začátku, když jsem mi to řekla, tak řekla... Pojďte za náma do klece samozřejmě, jestli chcete. Nechcete. Já řekla, já tě zabiju, jestli to prostě tam půjdeš. Nakonec jsem tady, takže já věřím, že ještě dostanu nějaký pohlavek za to, jak tady dopadlo. Že jsem nic s tím vůbec protáhla, ale já tady mám takovou malou faninku, Adélku. A vlastně včera jsem mě viděl v lobby, jak jsem se tam rozbrčela, když mě viděl. Tadle malá slečna v první třídě. Já věřím, že ona se zvládne přes to věcema. Tak, viď? Tak mě včera tak namotivovala, že ona byla to první, na co jsem se ráno probudila, a to poslední, na co jsem, vlastně s čím jsem šla spát, se slovama, co mi řekla včera. A to je neskutečný. Ona je prostě moje motivace dneška. Celý den jsem na ní myslela. A se chvilkou okolností seděla kousek od mých rodičů, takže ona je tady faninka za všechny peníze, co jsem si mohla přát. OK, tak děkujeme moc, Ivy. Ještě jednou gratulace k tomu fantastickému výkonu a k vítězství projektu Y. Velký potlesk pro Ivy Haškovou. Samozřejmě děkujeme i Evě, která mezi tím odešla společně s Machem a s dalšími. Po KO se stejně většinou s bojovníky nebavíme, ale velký potlesk pro ní, protože si prošla stejně jako Ivy peklem. Děkujeme moc, tohle byl projekt Y a Ivy Hašková je vítězka. Nejtvrdší město republiky a elitní bijci domácí scény. Ostravu čeká další zemětřesení. David Kozma a jeho další titulová obhajoba krále veltrové váhy. Odložené finále 4. série Oktagon výzvy. Silent Killer a Sandra Mašková. Vítěz bitvy o Ostravu Baba Jaga Mikulášek.
Gábor Borároš a proti němu elitní Němec Niklas Stolze. OKTAGON 16. 14. března Ostravar Arena.